Ahoj, tady Ariel, vítám vás u dalšího videa. Nemo. Nevím, jestli jste tam chvíli viděli. Ale... A dneska... Teď si zajedeme šampík. Tady s Umbrou. Je teda level 5, takže nemám šanci vyhrát, ale... Tak se hodí. Nevadí, protože mě jedno, jestli vyhraju. Důležité není vyhrát, ale zúčastnit se, že? Takže nezapomeňte na odběr, zvoneček. A nezapomeňte na like, pokud se vám to video líbí. Jo, takže to tady vždycky počkáme. Mohla jsem si říct jinýho koníka, ale já chtěla Umbru. Protože jim teď trénuju, jak vidíte. Tak, prosím, taky nevzít na šamžer. Jen doufám, že mi nekrešne hra, protože poslední dobou mi trošku krešuje hra. No tak, budu doufám, že mi nekrešne. Kde bude se dostat? Uvidíme, jak to zůstane. Krátky nám dálek nějak tady má to takové magické podobě. Můžete mi napsat, která se vám líbí víc. Jestli to nemagická, nebo ta magická. Mně osobně se líbí obě. Jak ta magická forma, tak ta normální. Takže asi tak. Špito presto. Budu tady ještě dvě minuty čekat. Čau. Já právě že jako moc šampy nejezdím, no, ale když mám štěstí, tak a nějaký chytím, tak si ho zajedu. Tak asi tak. Jinak dneska vyjde ještě jedno video. A to bude překvapky, které nejsou mě. A Dina. Uvidíme, jaký čistý budu mít. Přemýšlím, že bych se dneska vykašlal na země. Aha. Jo, jsem tak pročkal, že bych měl úplně na trénink, takže asi teďka budu hodně trénovat. Ale je to těžký. Dotrénovat koně na ten 15. level. No, už 15 minut začínáme. Takže asi tak. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Super. Waiting to competition group. Jasně, počkáme si. Jasně, vidíme.
uvidíme, jak moc jsem dobrá. Uvidíme. Že jsem ready. Jdeme! Dobrý, že ty jsem se bála, že to neskočím. Ty kokos. Hop. A ty lagy. No, to jsem přesně nechtěla, to se stát nemělo. Ale jo, dobře. Dobrá, aha. To už je půdník. Tak jo, jedem. Zvládnu. Zvládnu, já si věřím. Každopádně jsem 100% poslední, ale... Ach ty lagy. Já nevím, to zvládnu, ty vole. Za 50 vteřin. Tak budem doufat. Ty vole. Ječkoní. Please. Do pí! Sku dubovýho. Ječ! Ječ. Ale kdybych vám nepokázala tu zkratku, tak jako to dám i tak, ale na tom se. Ok, dobrý. Dobře. Takže... Aha, jsem 4. z 5, jo, tak jsem nedojela poslední. Super, tak jsem předposlední. No tak prachy se hoděj. To je skvělý. Tak já jsem to tady rovnou vyzvednu ty penízky. Budeme ukončit videjko. To jsem se tak bála, že dopadne bůř. Za ně nedojedu, ty vole, to mu nedojedu. No dobrý. Tak jo, to bychom měli. Prachy sebraný. Hodně otevřený pošty. Takže... Tohle bude pro dnešní video všechno. Mějte se hezky a zatím ahoj!